Dobrý den, já bych se představil, já se jmenuji Tomáš Halamík, jsem absolventem Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně a v současné době na univerzitě i pracuji. A dneska bych vám tady během následující půl hodinky chtěl představit, jak to u nás ve Zlíně vůbec vypadá, co tady nabízíme ke studiu a vůbec říct vám něco o naší univerzitě. Takže asi rovnou přejdu k věci, k naší prezentaci. Tak, pardon. Nejdřív bych začal asi samotným městem Zlín. Kdo jste ve Zlíně nebyl, tak věřte, že je to velice pěkné město. Zlín je funkcionalistické a moderní město, kterému vtisknul tvář Tomáš Baťa, o němž nese i naše univerzita své jméno. A každý rok se tady koná mnoho zajímavých kulturních akcí, ačkoliv v této době musely být bohužel malinko omezeny. Doufáme, že se brzy vše vrátí do svých kolejí. Ve Zlíně žije asi 75 tisíc obyvatel, s přilehlými aglomeracemi se udává až 100 tisíc obyvatel. K tomu připočtěte asi 10 tisíc našich studentů, z toho, z čehož vyplývá, že Zlín je opravdu univerzitním městem, studentským městem. Často se Zlínu říká město v zahradách. Já musím uznat, že to opravdu platí, protože je tady spoustu zeleně, spoustu parků. A vůbec pro život je hodnoceno jako jedno z nejlepších měst v České republice. No a ve Zlíně tedy před 20 lety vyrostla i Univerzita Tomáše Bati. Před 20 lety budeme teďka slavit výročí. Jsme velice mladá univerzita. Jsme na to pyšní, že jsme mladá univerzita, protože veškeré naše zázemí, veškeré naše fakulty, veškeré naše koleje a menzy jsou opravdu krásné a nové. V současné době nabízíme studium 193 studijních programů na 6 fakultách. Je to opravdu velké množství, a proto se do té prezentace nevejdou všechny programy. Řekneme si spíše nějaké směry a oblasti, na které se studenti u nás mohou zaměřit. Velmi jsme pyšní na to, že se každý rok uplatní na trhu práce 99,2% studentů, absolventů. Toto není číslo, které bychom si nějak vymysleli, to jsou čísla, které nám každoročně dodávají úřady. A toto číslo je naprosto vysoké a znamená to jednu věc, znamená to kvalitní studium. A na tu kvalitu se soustředíme v mnoha ohledech, je opravdu pro nás to nejdůležitější, aby to studium k něčemu bylo a abychom vychovali úspěšné absolventy, kteří budou potom úspěšní, ať už v korporacích nebo jako podnikatelé. UTB také drží certifikáty ECTS a DS Label. To jsou certifikáty, které uděluje Evropská komise a ty certifikáty vlastně také zajišťují kvalitu, získávají opravdu jenom ty nejlepší vysoké školy. Jsme úspěšní také na mezinárodní scéně. Prestižní britský žebříček Times Higher Education nás řadí mezi 40 nejlepších světových univerzit, které vznikly po roce 2000. Jak jsem zmínil, vznikli jsme v roce 2001. Tato stejná společnost také vyhlásila UTB, potažmo Fakultu managementu a ekonomiky, jako nejlepší školu pro studium ekonomie v celé České republice. A to hned dvakrát po sobě. A já už teď můžu trošičku tak pozvat na přednášku, která bude hned po této mojí, kdy se právě z Fakulty managementu a ekonomiky připojí kolega a o této fakultě vám bude vykládat, povídat více. Ale to nejsou jediné úspěchy, které máme. Fakulta multimediálních komunikací patří k naprosté špičce mezi uměleckými vysokými školami. Každopádně 11. místo v žebříčku Red Dot Awards na světě mluví za vše. Co je zajímavější možná ale pro uchazeče, je mezinárodní spolupráce. Ta mezinárodní spolupráce, nebo řekněme internacionalizace, může být dvěmi směry. Směrem dovnitř nebo směrem ven. Směrem dovnitř znamená to, že u nás studují samozřejmě studenti na různých výměnných programech nebo vůbec na klasických studijních programech studenti ze zahraničí. V současné době je to asi 1000 zahraničních studentů, se kterými se tady můžete potkat, mají si nové přátelé opravdu z celého světa. Směrem dovnitř také znamená, že u nás učí i zahraničtí pracovníci, pracují u nás zahraniční akademičtí a vědečtí pracovníci. A to neustále zvyšuje tu kvalitu toho vzdělávání. Zajímavější částí bude ale internacionalizace směrem ven, což je možnost výjezdu do zahraničí,
UTB se opravdu snaží, aby každý student, který bude mít jenom trošičku zájem o to vycestovat, tak aby vycestovat mohl. Můžete využít programu jako je Erasmus, čili klasicky po Evropě, Španělsko, Portugalsko, Severské státy, kamkoliv po Evropě, ale nemusí vás limitovat pouze Evropa, můžete se stát takzvaným free moverem a vyjet prakticky do celého světa. Nyní bych něco řekl krátce k jednotlivým fakultám. Začneme naší nejstarší fakultou, fakultou technologickou. Tady na fotce vidíte její novou krásnou budovu, ve které se nachází přednáškové sály a laboratoře. Fakulta technologická, název napovídá, se zabývá technologií. Tady vidíte spíše jenom oblasti, nejsou to ty studijní programy, abych upozornil. Studijní programy si samozřejmě můžete najít jednoduše na webu, ale věřte, že tato fakulta je pro lidi, které zajímají materiály, životní prostředí, chemie, procesní inženýrství, biomateriály, kosmetika a podobně. Tato fakulta je opravdu na světové špičce, například v oblasti výzkumu polymerů. Za chvíli si ještě řekneme, proč. A co vím z osobní zkušenosti, na této fakultě panuje opravdu velmi přátelské prostředí. Nejste zde jenom nějaké číslo, opravdu z pedagogy. Pedagogové vás znají jménem a snaží se o to, aby na této fakultě to studium bylo co nejpříjemnější pro toho studenta. Zajímavostí je, že na fakultu technologickou se dá dostat i bez přijímacích zkoušek. No, ale nebojte se, neděje se tady nic takového, že bychom nabrali spoustu lidí a potom museli hromadu vyházet. Naopak, pokud máte s něčím problém, uděláme všechno pro to, abyste problematický předmět zvládli. Dám jeden příklad, například doučování matematiky. Pokud stejně jako já máte problémy s matematikou, tak určitě budete mít nějakého spolužáka, který matematiku ovládá lépe a ten může od nás dostat stipendium za to, že vás tu matematiku doučí. Pojďme na další fakultu. Další je fakulta managementu a ekonomiky. Jak jsem již předestřel, o ní bude prezentace následovat i hned po mně, takže tady se nebudeme moc zdržovat, ale od nás poznáte, že se bude ta prezentace věnovat ekonomice, financí, marketingu, designu, managementu, veřejné správě, průmyslovému inženýrství či cestovnímu ruchu. Třetí fakultou je fakulta multimediálních komunikací. Na fakultě multimediálních komunikací můžete studovat tři takové základní směry. První je směr umělecký, čili umění design, jenom namátkou, například grafický design, digitální design, design oděvu, design obuvi, design skla a mnoho, mnoho dalších. Druhý je směr filmový, takže pokud vás táhne filmařina, chcete být režisérem, kameramanem, scénáristou či tvůrcem speciálních efektů, tak určitě na FMK. A třetí směr je směr marketingový, čili marketingové komunikace, tam je vše, co se točí okolo reklamy. Tady jen pozor na ty umělecké obory, jsou přihlášky už do 30. listopadu letošního roku, takže už máte jen posledních pár dní si na umělecké obory přihlášku podat, ale na marketingové komunikace jsou přihlášky až do 31. března. Fakulta aplikované informatiky také z názvu prozrazuje, co se zde bude dít. Je to tedy fakulta pro všechny, které zajímají počítače, programování, automatizace, kybernetika, informatika a IT celkově. Že aplikovaná informatika, opravdu aplikovaná, se pozná tak, že se jenom nesedí u počítače a neťuká tam nějaký suchý kód, ale opravdu už tu informatiku aplikujete například na roboty, chytré domy, bezpečnostní systémy a podobně. Navíc asi všichni víme, že v současné době nastává revoluce průmysl 4.0, takže míst v IT bude opravdu mnoho a kvalitních ITáků bude vždy potřeba. Ale nebojte se, naučíte se zde i tu klasickou IT, naučíte se zde programovat weby, mobilní aplikace a mnoho dalšího. Přihlášky můžete podávat až do 31. března. Další fakulta je fakulta humanitních studií. Na fakultě humanitních studií zase můžete studovat tři takové základní směry. První je směr jazykový, cizí jazyky, angličtina či němčina. Druhý je směr
pedagogický, kde můžete studovat jak učitelskou, tak i neučitelskou pedagogiku. A třetí je směr zdravotnický, kde jsou to zdravotnické nelékařské programy, čili hlavně pro zdravotní sestry, porodní asistentky a podobně. Přihlášky na Fakultu humanitních studií můžete podávat do 31. března. Poslední a nejmladší fakultou je Fakulta logistiky a krizového řízení. Ta nesídlí přímo ve Zlíně, ale v krásném městě Uherské Hradiště. Tady vidíte pohled přímo na její kampus. Ten kampus je opravdu moc pěkný, blízko sebe se nachází fakulta, koleje, samozřejmě i menzy, tak veškerá studentská infrastruktura je zařízena. Tady vidíte opravdu zase jenom ty směry, nejsou to přímo programy, které se dají studovat. A můžu namátku zmínit například jako program management rizik, ochranu obyvatelstva či aplikovanou logistiku. To jsou takové tři základní směry, které potom v navazujícím studiu samozřejmě můžete rozvíjet. Takže každý, kdo by se chtěl postarat, aby náš svět byl bezpečnější, aby naše i životní prostředí bylo lepší, tak může určitě studovat na Fakultě logistiky a krizového řízení, kam můžete podávat přihlášky do 30. dubna. Ale UTBčko to nejsou jen a pouze fakulty, máme i další součásti, které samozřejmě ty studenty během toho studia ovlivní. Pár bych tady zmínil, srdcem naší univerzity je rektorát a knihovna, je to univerzitní centrum, budova, kterou navrhla slavná architektka Eva Jiřičná. Sídlí zde právě vedení univerzity a také naše perfektně vybavená knihovna. Takže pokud píšete nějakou seminárku, makalářku, diplomku, tak se do této krásné budovy určitě podíváte nebo využijete některé z jejich studoven či počítačů. Další pěknou budovou, kterou bychom rádi představili, je Centrum polymerních systémů. Je to budova za více než miliardu korun, která je od podlahy po strop opravdu napěchovaná nejmodernějšími vědeckými přístroji. A je to budova pro vědce, pro doktorandy a nebo pro šikovnější studenty. A právě i třeba díky tady tomuto výzkumnému centru je i ta zmiňovaná fakulta technologická opravdu na světové špici v této oblasti. Takže pokud svůj život vidíte ve vědě, chcete bádat na té nejvyšší úrovni, tak na to u nás ve Zlíně budete mít opravdu ty nejlepší podmínky. Vědecko-technický park ICT je taková zajímavá budova, zajímavé místo, kde se střetává teorie a praxe, kde se potkává akademično a biznis, kde se studenti potkávají s praxí. A jak to funguje, je asi na delší vysvětlování. Příklad, budete psát nějakou diplomku, nemusíte ji psát do šuplíku, ale díky tady tomu vědecko-technickému parku se spojíte s nějakou firmou, která řeší nějaký problém, vy ten problém v té diplomce vyřešíte, takže ta vaše diplomka opravdu není jenom k tomu, aby potom někde ležela v archivu, ale pomůže opravdu někde v reálu a může se stát, že i takováto diplomka může být třeba honorovaná. Takže si už vlastně během studia vyděláte nějaké peníze. Zároveň vědecko-technický park funguje i jako podnikatelský inkubátor, takže pokud svůj život nevidíte někde v korporátu, ale chcete se postavit na vlastní nohy, tak zde naleznete perfektní podmínky pro to, abyste svůj biznis rozjeli. Ale ten podnikatelský inkubátor nemáme jeden, máme dokonce dva. Druhým je APR. Je to podnikatelský inkubátor zaměřen na kreativní průmysly, takže zde začínají mladé designerské firmy, reklamní agentury, různé ateliéry a podobně. Stejně jako ve vědecko-technickém parku i zde uděláme vše pro to, aby se vaše podnikání rozjelo, což zahrnuje například daňové poradenství, mentoring zkušených manažerů a podobně. Co je ale důležité pro studenta, když začíná, tak to je samozřejmě, krom toho mít kde studovat, tak je to samozřejmě mít kde bydlet a mít kde jíst. A zlínské koleje a menzy jsou opravdu na vysoké kvalitě. Tady tyto fotografie, co vidíte, to není žádný Photoshop, na kolejích to opravdu vypadá spíše jako někde na hotelu. Jsem na univerzita a podle toho tak i to naše prostředí vypadá. Když vám po
náročné dny ve škole kručí v žaludku, tak vás vždycky zachrání naše menza. Ty máme ve Zlíně 3. Jedna je restauračního typu, to znamená, že přijdete ke stolečku, jste normálně obslouženi, jako v jakékoliv jiné restauraci, avšak za studentské ceny. Každý den máme na výběr kolem 5-6 hotovek, 5-6 minutek a milovníci italské kuchyně jistě ocení, že se u nás dělá pizza. Když jste na jedení, tak potřebujete někdy tu kalorii také někde spálit. Nejlepší je proto u nás sport. Dá se sportovat jak v samotném Zlíně, jít si zaběhat, zajezdit na cyklostezku, na bruslích, na kole. Ale můžete sportovat i organizovaně v rámci našich studentských sportovních aktivit, kde je v nabídce přes 10 sportů od individuálních badmintonů, sebeobrany, plavání, až po týmové, jako je futsal, nebo náš tady univerzitní tým amerického fotbalu či cheerleadingu. Na co budete jednou v životě vzpomínat, tak to určitě nebudou hodiny v laboratořích nebo v přednáškových místnostech, ale bude to studentský život. Na ten sám vzpomínám velmi, velmi rád tady ze Zlína. A o ten se nám tady stará například od studentská organizace Studentská unie, která pro studenty zařizuje jak takové ty zábavné věci, jako je majále, svítání prváků, nejrůznější party, ale i například nějaké další vzdělávací aktivity, zajímavé přednášky. Jezdí sem opravdu lidé z celého světa na popud právě Studentské unie. Ale ten studentský život se prolíná velmi i s tím městským kulturním životem. Ve Zlíně najdete dvě divadelní scény, multikino, mnoho nákupních center, obchůdků, kaváren, hospůdek, kde ten volný čas určitě trávit můžete. Každý rok se například ve Zlíně koná Mezinárodní filmový festival pro děti a mládež. Je to opravdu nádherný týden, kdy celý Zlín žije filmem. No a milovníci autosportu jistě vědí, že ve Zlíně se každoročně jezdí tradiční Barum Rally. Je to jediná rally, myslím si, že v Evropě, kde se jezdí středem města v noční RZ-tě. A každý rok sem přijede několik desítek tisíc fanoušků motorsportu. Tady už se blížíme k závěru naší prezentace. Chtěli bychom vám také představit náš univerzitní podcast. Vytvořili jsme první univerzitní podcast v České republice, kde můžete zatím ve dvou pořadech poslouchat zajímavosti z akademického prostředí. A chystáme i třetí pořad, který bude s našimi absolventy o jejich osudech, kam je vítr zavál, takže velmi doporučuji, zajděte si na podcast utb.cz a najdete zde spoustu zajímavých slov do vašich sluchátek. Pokud vás zajímalo ještě více informací z univerzitního prostředí, podívejte se na stránku studuj.utb.cz. Nalezete zde takovou webovou aplikaci, která je uspůsobená hlavně pro mobily a tablety a najdete zde veškeré informace, které by uchazeče o studium na naší fakultě opravdu mohlo zajímat. No a úplně nejvíce informací samozřejmě naleznete na našem Facebooku, Instagramu či Twitteru, ale hlavně podívejte se na stránky utb.cz, kde si můžete jednoduše vyhledávat programy. Můžete si zjistit úplně všechno o konkrétním studiu. Já se dívám na čas a vidím, že nám ještě pár minut zbylo, proto bych vám rád tady na závěr pustil nějaké video, které ukáže, jak to u nás ve Zlíně vypadá, ukáže vám to, o čem jsem mluvil, tak mě nechte jenom přepnout tady obrazovku a podíváme se společně na to, jak to u nás vypadá.